Takže dobrý den, dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat u nového dílu Nadcast. Pro dnešní díl jsme si pozvali trenéra fotbalové reprezentace U17, Tomáše Kulvajta. Dobrý den. Tak, jako úplně na začátek mám pro vás první otázku. Jak jste se vlastně k tomu fotbalu dostal? Byl to nějaký váš plán, nebo spíš náhoda? Úplně plán to nebyl. Když jsem byl malej, tak jsem chodil tady na Škvárovně hrát se svým starším bráchou do parku fotbal se staršíma klukama a tak nějak přirozeně bavilo mě to a někdy v 6 letech jsem jako poprosil rodiče, jestli by mě nevzali do Brodu do fotbalového oddílu. Takže mě tam vzali a začal jsem hrát fotbal někdy v 6 letech tady tím způsobem. Hezký. Takže vlastně jste to měl takový jakoby váš sen i potom postupně jakoby se dostat nějak vejš. Tak primárně to byl koníček, než nějaký sen nebo cíl. A prostě mě to bavilo, chodili jsme tam s partou kluků, se kterými jsme byli dlouho, měli jsme prima trenéry. A to, že se to vyvrbilo tady tím způsobem, tak to bylo takové jako na to na sebe navazovalo. A popíšete nám nějakou tu vaši cestu, jakoby třeba i studijní, potom jak jste se jakoby šel třeba kam na střední, jak se vlastně normální člověk může dostat právě na pozici jako váš jakoby trenéra. Tak jak jsem říkal, začal jsem hrát fotbal tady v Českém Brodě. Někdy v 17 letech tak jsem se dostal do Bohemky, kde jsem vlastně pokračoval v dorosteneckých letech. Současně jsem studoval na střední škole v Praze a vlastně na tom přelomu mezi dorostem a dospělákama tak jsem vlastně dostal nabídku profesionální smlouvy v Bohemce a to mě vlastně nasměrovalo, když to řeknu, do profesionálního fotbalu, že jsem se tím nějakou dobu živil, zhruba 11 let. A už při té fotbalové kariéře hráčský, tak jsem vlastně začal trénovat tady v Českém Brodě, žáky a následně dorostence. Bavilo mě to a vlastně v průběhu té kariéry tak jsem se do toho začal víc jako ponořovat, začal jsem se vzdělávat, dělat si průběžně licence a vlastně po konci té aktivní hráčské kariéry tak jsem na tu trenérskou víceméně přirozeně přeskočil. No a měl jste někoho, kdo by vás třeba jako ovlivnil nebo nějak motivoval jako hráče ze začátku třeba? Nebo nějaký svůj vzor? Takový jako vzory to člověk má, když se dívá na ty fotbaly, takže takový ty hvězdy, který v tu dobu byly, ale hodně mě ovlivnil přístup mýho staršího bráchy, se kterým jsem si kopal na zahradě a který vlastně, ač se fotbalu věnoval jenom velmi krátce, spíš šel cestou jakoby hudby, tak tím, že jsme si kopali spolu, tak mě tady v tom motivoval, podporoval, takže možná on. A jako trenéra máte nějaký svůj trenérský vzor? Nemám vyloženě vzor, spíš se snažím průběžně sledovat nějaký trendy, který se vlastně vyvíjí a od každého trenéra, ať ti, kteří mě vedli jako hráče, tak i samozřejmě ty současní trenéři, kteří trénují v těch top klubech, tak se snažím, řekněme, odkoukat nebo převzít určitý prvky hry, který mě zajímají, který mi dávají smysl a který se potom snažím, řekněme, implementovat do hry toho svého týmu. No a právě pamatujete si ten moment, kdy jste si řekl, že prostě ten fotbal fakt bude jako ta profese? Bylo to třeba v té Bohemce právě, kdy vám dali? No, bylo to dřív, bylo to už tady v Českém Brodě, ale bylo to takový zvláštní, jo, protože někdy v době, kdy jsem byl v žákách nebo v mladším dorostu, tak samozřejmě jsem se chodil dívat na zápasy Českobrodského Ačka, který v tu dobu hrálo třetí nejvyšší soutěž, třetí ligu. A
že člověk se ve 3. lize se tím moc neuživí, jo. Ale ten můj vhled samozřejmě jako mladýho kluka nebyl takovej. A tak můj sen bylo živit se fotbalem a hrát za Českobrodský Ačko. Takže to, že se to potom vyvrbilo a vlastně přičuch jsem si ještě k tomu vyššímu levelu, tak asi jsem k tomu přirozeně směřoval, ale určitě to nebylo tak, že bych jako malej si řekl, že budu hrát někde na profesionální úrovni. Ten můj vhled byl jenom tady za tím klandrem, tak chci hrát tady na Kutilce za Brodský Ačko. No a vidíte třeba nějaký rozdíl mezi fotbalem jako tehdy a třeba dnes? Jestli v tom nějaký jako... Je v tom velký rozdíl. Je v tom velký rozdíl, jako všechno, taky ten fotbal se vyvíjí a ať je to počtem lidí, kteří se o hráče starají, přístup hráčů, technologie, které do toho fotbalu jako obrovskou měrou vstupují a zasahují a vlastně ovlivňují celý ten tréninkový proces, obrovské množství dat, který se vyhodnocuje, lidi, kteří se kolem toho motají. Takže stejně jako každý sport, i fotbal jde dopředu a jako i to pojetí a vlastně to, co to obnáší, tak je velký rozdíl, jak to bylo před těma 30, 35, 40 lety a dnes. No a vnímáte třeba nějaký dnešní klesající zájem dětí o sport? Že třeba jestli to nějak po čase jako víc neklesá? Klesá. Klesá to výrazně. Samozřejmě ten trend je vidět a ty vlivy, nebo to, co na to má vliv, je to hodně. Je to škola, je to přístup rodičů, možnosti těch dětí, který samozřejmě mají mnohem větší záběr možností, jak trávit volný čas, a ve chvíli, kdy k tomu aktivně nejsou vedený, ať ve škole nebo od rodičů, tak samozřejmě ten zájem klesá a projevuje se to samozřejmě i na počtu dětí obecně ve sportu, nejenom ve fotbale. A myslíte, že v tom fotbale je to třeba víc nebo méně? Tak vzhledem k tomu, že fotbal je u nás nejrozšířenější sport, tak je to tam vidět hodně. A vlastně jak na vesnicích, tak v malých městech některé kluby se ruší, některé se slučujou. Takže je to znát hodně. No a máte třeba ještě nějaký ty době, kdy jste ještě hrál, třeba nějaký zápas nebo gól, který máte v paměti fakt jako nejvíc, že se na ně fakt vzpomenete? Tak zápasy, paradoxně to nebyly možná soutěžní zápasy, ale zápasy v přípravě, kde jsem zažil několik zápasů proti evropským klubům, v Mladé Boleslavi třeba v přípravě zápas proti Wolfsburgu bundesligovému, v Mostě zápas v Norimberku, s Bohemkou zápas proti Blackburn Rovers, což byl v tu dobu vlastně klub z Premier League. Takže to byly vlastně takový sváteční zápasy, který člověk nehraje každý den. A co se týče gólů, tak pár gólů, který byly hezký, třeba ve druhé lize za Duklu proti Opavě nebo proti Příbrami. Ale to je spíš, aby to člověk viděl, než to popisovat. Dobrý den, dámy a pánové, s velkou radostí bych vám chtěla představit prostor nového kulturního a kreativního centra Podkroví, které najdete v Českém Brodě na náměstí v budově Centra vzdělávání, informací a kultury. Zde jsme pro vás vytvořili prostor, který se stane přirozeným pokračováním toho, co už zde společně budujeme, a zároveň bude vlídnou základnou pro otevřenou živoucí komunitu, kde můžete tvořit, růst i čerpat inspiraci, nebo jen tak spočinout. Těšíme se na vše, co tu společně vytvoříme. Vaše Podkroví. Tak a když bychom se měli přesunout z vaší osobní kariéry fotbalisty spíš do té trenérský, tak jak jste vnímal přechod z toho hráče na trenéra? Bylo to plynulý, nebo jste to v nějaký míře plánoval a chtěl? Bylo to plynulý. Úplně jsem to neplánoval, ale vlastně to vzniklo tak, že
v době, kdy jsem hrál v Mladé Boleslavi, tak ten fotbal na té profesionální úrovni v průběhu týdne vypadá tak, že vlastně ty tréninky v převaze se odehrávají v dopoledních hodinách a odpoledne jsem měl víceméně volný. A tak mě napadlo, že bych mohl zkusit trénovat. Přišel jsem tady do Českého Brodu, kde jsem vlastně fotbalově vyrůstal, jestli nechtějí pomoct s trénováním žáků. A oni říkali, jo, tak jako pojď, budeme rádi. Takže jsem začal trénovat tady vlastně ve starších žákách. Postupně jsem s těma klukama šel do dorostu. Postupně jsme tady začali nastavovat i trénování přípravek, nějaký nábory. A postupně, jak jsem vlastně pokračoval v té své hráčské kariéře, tak v době, kdy mi bylo nějakých 31 let, tak jsem tu hráčskou kariéru ukončil, to bylo v Dukle Praha. A protože majitelé věděli, že trénuju už nějakou dobu, tak mi vlastně nabídli, jestli tam nechci pokračovat dál v trénování. Takže víceméně přirozeně po té hráčské kariéře jsem přešel na tu trenérskou a začal jsem se dál vzdělávat. Prošel jsem si určitýma úrovněma trenérských licencí a takže to bylo takový přirozený. Uh-huh. A co pro vás na začátku bylo nejtěžší v roli? Jestli jako s těma práce s těma lidma, nebo s rodičema, nebo dokopat ty děti ke sportu? Tak na té úrovni, kde jsem trénoval, to znamená v té Dukle, kde jsem vlastně působil ještě donedávna nějakých 17 let, tak nějaká motivace těch kluků nebyla vůbec potřeba, jo? Protože tady na té úrovni, což je řekněme ta nejvyšší mládežnická úroveň, tak tam ty kluci už to mají v hlavě srovnaný a vlastně vědí, že to chtějí dělat. Jo, je to malinko jiný oproti třeba výkonnostní úrovni tady v Českém Brodě nebo obecně v těch menších klubech, kde samozřejmě ty děti to nemají jako to gro, to hlavní, takže tam ta motivace možná musí být o trošičku větší. Na druhou stranu ve chvíli, kdy ten trenér udělá ten trénink zábavnej, pestrej a je pro ty děti poutavej, tak vlastně ty děti to baví a přitáhne to další děti. Mm-hmm. Na druhou stranu, tam, kde je dětí málo, tak je to takový jako zdvižený prst, aha, tady něco není dobře. Mm-hmm. Takže z tohohle pohledu jako ta motivace nebyla nějak potřeba a to trénování vlastně bylo přirozený. A jakou hráčskou schopnost z vaší hráčské kariéry využíváte dneska jako trenér, kterou třeba předáte těm klukům, aby se jim lépe trénovalo, dařilo ve sportu? Nějaká dovednost? Dovednost. Tak dovednost je naučená. Nebo nějaký fígl? Nějaký fígl. Já jsem nikdy nebyl moc technický hráč, paradoxně, nebo ne paradoxně, prostě to tak bylo. Na tu nejvyšší úroveň mi chyběly dovednosti. Spíš jsem měl tu hru založenou na takové jako pracovitosti a poctivosti. Takže možná to se snažím jako do těch svých hráčů dostat, aby primárně ten jejich přístup byl správný, aby do toho dali emoce, aby do toho dali vášeň, i ve chvíli, kdy se jim nedaří. Ale samozřejmě, co se týče těch dovedností, tak vím, co je potřeba, jsem schopný to těm hráčům ukázat, poradit, co, kdy, kde, jak, proč. Takže to je součástí té trenérské práce. Ale není žádný jako specifický trik, který by byl jako mojí doménou a který bych předával svým hráčům. Myslím si, že spousta těch současných hráčů a kluků, že je na tom dovednostně líp, než jsme byli my v jejich věku. A kde je vaše trenérská inspirace? Jak jsem odpovídal už na tu předchozí otázku, myslím si, že je to hodně o sledování nějakých trendů, hodně samozřejmě sleduju Bundesligu, Premier League, Champions League, tam, kde hrajou ty nejlepší týmy a vlastně od toho způsobu hry, který se snaží produkovat, tak od toho se snažím jakoby vypíchnout nějaký prvky, který se snažím
potom naučit hráče ve svém týmu. Mhm. Dobrá, a když se teda přesuneme k práci s mládeží, protože vy trénujete U17, reprezentaci, tak co je podle vás největší problém mladých fotbalistů dneska? Jestli to je motivace, čas, zapálenost? No, myslím si, že ten zápal, že jste jako hodně blízko, myslím, že možná bych řekl vytrvalost a takový překonávání překážek. Protože samozřejmě ve fotbale jsou období, kdy se daří, všechno je krásný, ale na druhou stranu pak jsou období, kdy se třeba nedaří, nebo přijde nějaký těžší, delší zranění, přijde období, kdy třeba ty hráči nehrajou a pak si myslím, že vlastně taková ta vytrvalost, víra v sebe sama, že to zvládnu, i když je teďka zrovna nějaký kostrbatý období, to si myslím, že možná té dnešní generaci malinko chybí a že tady v tom ty předchozí generace a možná i ta moje, takže v tom překonávání překážek byla malinko dál a vytrvalejší. No a právě v tom špatném období, jak je třeba motivujete, když se nějak nedaří? Tak... Záleží, co překonávají za problém. Jestli je to tím, že se jim nedaří herně, tak je důležitý vlastně mít informaci o těch dětech, čím si zrovna procházejí, jestli není nějaký problém ve škole, jestli tam není problém nějaký vztahový nebo problém doma. Dám příklad. Měl jsem hráče a vlastně v době covidu tak mu zemřel tatínek, protože měl havárii na kole a zemřel. Jo. A vlastně ty informace se ke mně dostaly a vlastně ve chvíli, kdy jsem se s tím klukem bavil, když mu něco nešlo, tak člověk vlastně si to dá do kontextu s tím, co ten člověk může prožívat a vlastně s ním komunikuje úplně jinak. Jo. Takže důležitý mít ty informace, mít s těma dětma jakoby otevřený vztah, aby se nebáli svěřit. Vlastně čím jsem starší, tak samozřejmě i ta věková vzdálenost se trošičku rozšiřuje, takže i z tohohle důvodu se snažím třeba si brát k sobě i mladší asistenty, kteří vlastně jsou věkově blíž těm hráčům, který trénuju, a takže ty informace se ke mně třeba dostávají prostřednictvím těch asistentů, ale je to důležité vlastně dát to do kontextu a pak člověk může těm dětem jako efektivně pomoct, nějak je nasměrovat. Jo. Stejně tak je to složitý třeba se zraněníma, jo, protože někdy si ty děti procházejí těma zraněníma poprvé a najednou je to na týden, najednou je to měsíc, 3 měsíce, půl roku. Některé zranění jsou třeba na 3/4 roku, na rok a je to obrovsky složitý, jo, že se nedostanou na hřiště, jsou jenom v tělocvičně, u masérů, v rehabilitaci a takže tady to může být takový období, který může být hodně demotivující a vlastně potom ten návrat na to hřiště bývá taky hodně pomalej, kostrbatý a ty hráči vlastně dlouho jim trvá, než se dostanou do té předchozí formy. Oni vědí, jak hráli předtím, teď najednou se jim to nedaří, chtěli by hrát stejně, jo, takže zase je důležité jim to zasadit do nějakého kontextu, říct jim, hele, je potřeba jako vyvolnit, být v tom trpělivé, jít krok za krokem, takže to jsou, vždycky je důležité, jak by to dát do souvislostí, aby ty hráči jakoby pochopili, že to nejde všechno najednou. Takže pro vás je důležitá otevřenost s těma hráčema. Určitě. Prostě nějaká jako důvěra. Vždycky jsem to tak dělal a jakoby ta komunikace s nima je klíčová v tom, aby jsme byli jakoby na stejné vlně a aby i ty hráči jakoby pochopili, co po nich chci na hřišti, aby byli otevřený a stejně tak se snažím být otevřený i já. Třeba i ve chvíli, kdy jim sděluju nějaké nepříjemné věci, které se ne vždycky dobře vyslovujou,
ale i z pohledu hráče třeba přijímají. Jasně, takže prostě příjemný prostředí pro všechny. Jednoznačně. A v jaký míře si myslíte, že je odlišný trénování v repre oproti tomu, budu říkat hobby trénování třeba tady v Českém Brodě? V čem je rozdíl buď v trénování, jestli je rozdíl v nějak v těch klukách, nebo v celkově i v tom přístupu? Ten rozdíl je obrovský a je to jakoby ve více rovinách. Trénování na úrovni výkonnostní, jako je tady třeba v Českém Brodě, tak je to opravdu takový hodně hobby. Na druhou stranu to neznamená, že vlastně nemůžeme mít stejný nároky na ty hráče, jenom to vlastně přizpůsobíme ty jejich úrovni. Ale vlastně to trénování v klubu tak je vlastně každodenní, nebo je to řekněme 3x, 4x v týdnu plus zápas, kdežto to trénování v národním týmu je hodně specifický v tom, že ty reprezentační srazy jsou zhruba jednou za měsíc až za 2 měsíce. Ten reprezentační sraz trvá plus minus týden a vlastně ty tréninky jako takový tak jsou velkým kompromisem toho, co tam s nima udělat a zároveň přizpůsobit to ty jejich předchozí zátěži anebo té zátěži, která je čeká. Většinou v průběhu toho srazu je 1, 2, někdy 3 zápasy, ale vlastně ty hráči přicházejí po zápase, který je v klubu. Takže dám příklad, my máme sraz v neděli a ty hráči ve svém klubu hrajou v sobotu zápas. Takže oni přijdou na ten nedělní sraz a jsou v nějaké fázi únavy, protože předchozí den hráli. Teďka my máme s nima ten nedělní trénink, pak je s nima pondělní trénink a v úterý nebo ve středu už se hraje zápas. Takže tam je potřeba jakoby vybalancovat tu náročnost toho tréninku, aby ty hráči nebyli příliš unavení do toho zápasu reprezentačního, který je vlastně vrcholem toho reprezentačního srazu, ale zároveň s nima potřebujete něco udělat, aby vlastně do nějakého způsobu hry, který se snažíte uplatňovat, tak aby určitý věci se, řekněme, pospojovaly, naladily na stejnou notu, protože každý ten hráč je zvyklý a má i jiný návyky vlastně ze svého klubu. Takže tady v tom vlastně je potřeba z minima času udělat maximum a to je asi ten největší rozdíl oproti té práci v klubu, kde je na to podstatně víc času. A jelikož trénujete technicky mladiství, který ještě nejsou sami za sebe zodpovědní, tak jaká je práce s rodičema? Tady bych to asi rozdělil na to reprezentační trénování a na to trénování v klubu. Myslím reprezentační. Musím říct, že tam s rodičema se tolik do kontaktu nedostanu, vzhledem k tomu, že už jsou to, nechci říct dospělí, věkově to ještě dospělí kluci nejsou, ale jsou to 16-17 letý téměř chlapy, takže veškerá ta komunikace primárně jakoby směřuje k těm hráčům. Jo. Na druhou stranu třeba v tom klubu, když jsem působil v Dukle, tak tam je běžný, že jsou nějaký pravidelné schůzky s rodiči, většinou 2x za půl roku. Vlastně to kopíruje takový 3dní schůzky ve škole, jo, kde vlastně jsou informativní schůzky, kde se komunikuje s těma rodičema, jaký bude program na ten, řekněme, půl rok. Hodně se tam komunikuje směrem k soustředění, k nějakým technickým věcem typu příspěvků, určitých poplatků, soustředění a tak. Ale tady na té reprezentační úrovni tam ta komunikace směřuje vesměs napřímo k těm hráčům. A teď mě zajímá, když se člověk dostane do reprezentace, platí nějaké takovéhle poplatky za tréninky a za celkový provoz v tom? Protože když někdo chce chodit do normálního klubu, ano, tak musí platit trenérství. Že Jsou tam příspěvky. I v repre? V repre ne. V klubu ano, v reprezentaci ne. Tam naopak ten servis je takovej, že ti hráči vlastně neplatí nic, přijedou na sraz, nafasujou reprezentační oblečení, který vlastně využívají po dobu toho srazu a veškerý náklady spojený
s tím reprezentačním srazem, tak platí fotbalová asociace. A kdo vybírá kluky do repre? Já. Vy. Takže vy se podíváte na několik prostě kluků z různých klubů a vyberete si, kdo vám přijde nejvíc sympatický třeba ve stylu hry. Zjednodušeně ano. Funguje to tak, že ty reprezentační výběry jsou vlastně od nějakých 15 let a vlastně když jsem začínal u 16 vlastně minulý rok, tak jsem dostal seznam plus minus 90-100 hráčů od předchozího trenéra, který mi dal doporučení a vlastně po nějakým roce sledování mi řekl, hele Tomáši, tady máš seznam tady těch hráčů, tady máš 8-10 levých obránců, 20 stoperů, 30 útočníků, jsou zajímaví. Jo? A ta trenérská práce na úrovni reprezentace je vlastně, abych to přirovnal k takovému scoutingu, kdy vlastně jezdím po celé republice, mám v tom svém ročníku 2009 vytipovaný hráče v těch klubech, který průběžně sleduju. Některé na základě toho doporučení, který jsem dostal v té 16, ale samozřejmě ta výkonnost těch hráčů se v průběhu času mění. Ty, kteří třeba na těch seznamech nebyli, anebo byli na nějakých nižších místech, tak v průběhu toho času vlastně se zlepšujou. U jiných je třeba pokles té výkonnosti. Takže vlastně ta moje práce je sledovat průběžnou výkonnost těch hráčů a na základě té výkonnosti vlastně dělám seznam hráčů a nominaci k těm jednotlivým reprezentačním srazům, kde potom ty hráče mám možnost vidět a poznávat živě v těch tréninkách, potažmo mezistátních zápasech. A máte nějaké ty pro kluky, který by se chtěli dostat do reprezentace a případně co by měli dělat? Nebo prostě hrát dobře a být vidět? Musí mít zápal a samozřejmě je to o té výkonnosti, takže zlepšovat svoje dovednosti, což je na dnešní úroveň, řekl bych to, klíčový. Jo. Samozřejmě těch vlivů a těch kritérií, na základě kterých ty kluci jsou nominovaní do reprezentace, je velké množství, ale ty dovednosti, to je prostě základ a to ostatní si myslím, že se k tomu dá nabalit. A v dnešní době myslím, že je nezbytný, aby na těch dovednostech se pracovalo i mimo ty tréninky, vlastně individuálně, protože toho času, který ty hráči stráví na tom tréninku, je hrozně malé množství a proto, aby vlastně ty dovednosti, řekněme, vyprecizovali, tak prostě je potřeba mnohem víc času. Je to stejný, jako když se budete učit hrát na kytaru nebo na housle, taky nebude stačit jenom 2krát v týdnu zajít do hudebky, ale je to hlavně o tom tréninku mimo tu hudebku doma. A když bychom měli teďka trošku filozofovat, tak co je podle vás v tomto věku U17 nejdůležitější? Výsledky nebo v nějaký míře rozvoj těch hráčů? Jak fotbalovým, tak třeba i mentálním. Jednoznačně rozvoj. Výsledky do tréninku mládeže patří okrajově. Samozřejmě je důležitý, aby ten výsledek tam byl, ale to klíčový je rozvoj. To znamená to, jakým způsobem ty děti se zlepšujou, jakým způsobem vlastně pokračuje ten jejich fotbalový růst a ten akcent na výsledek, ten je jednoznačně spojený jakoby s dospělým fotbalem. Mhm. A pracujete i nějak s individuálním rozvojem těch hráčů, nebo jenom komplexně? Zase spíš to převedu na tu klubovou úroveň, protože tam ta individualizace je jakoby podstatně snazší vzhledem k tomu objemu času, který tam má trenér k dispozici. Takže tam dneska už je běžný, že na té nejvyšší úrovni tak se tréninkový proces individualizuje jak z pohledu kondičního, tak z pohledu rozvoje dovedností, z pohledu mentálního rozvoje
a vlastně ty největší kluby u nás už mají vlastně tak široký realizační týmy, že ten rozvoj těch hráčů si můžou dovolit vlastně individualizovat a na všechno jsou specialisti. Jo. Samozřejmě na úrovni výkonnostního fotbalu, jako je třeba tady Český Brod, tak tam to jde, řekněme, v omezeném množství, ale i tak to určitě lze a je důležitý částečně přenášet tu zodpovědnost i na ty hráče samotný. Jo, aby to nebylo jenom na trenérovi, ale naopak, aby ty hráči byli do toho aktivně zapojení, do toho, když to řeknu, seberozvoje a vlastně aktivně si zatím šli. A snažíte se předat i nějaké hodnoty hráčům mimo fotbal, mimo hřiště? Třeba v osobní sféře, nebo? Určitě. Zas budu u té důvěry. Jo, ve chvíli, kdy vlastně máte vybudovaný s tím hráčem otevřený vztah, tak ty kluci velmi často, nebo vy pro ně můžete být takovou vrbou a kolikrát se vám svěřejí s věcma, který jako neřeknu ani doma. Jo. Tady v tom jako trenéři fotbalu nebo obecně trenéři máme výhodu, protože ty děti dělají to, co mají rádi. Jo, je to jiný než ve škole, kam chodí prostě, že tam musí, když to tady to je jejich koníček a pokud ten trenér si získá tu důvěru, tak je to vždycky plus a dokáže kolikrát pomoct s věcma a dozvědět se věci, které třeba to dítě ani svýmu rodiči neřekne a pak samozřejmě dohromady škola, rodina, fotbal, tak se dají třeba určitý problémy efektivně řešit. No a když se přesuneme právě k té práci s tou kategorií, přesně U17, tak v čem je podle vás jako specifická práce s těma hráčema? V této kategorii už to hodně směřuje na té úrovni, kde trénuju, do toho vrcholu a hodně to směřuje do toho profesionálního fotbalu. Obecně tady ta kategorie, už ty kluci mají za sebou to období puberty, který je takový, když to řeknu, nejdivočejší a nejproblematičtější, jak z pohledu obrovského množství změn, kdy vlastně si tam procházejí změnou školy, velmi často je tam přechod třeba na internát, přechod z menšího klubu do většího, protože je běžný, že když třeba nějaký fotbalista je talentovaný, tak si ho vyhlédne nějaký větší klub a vlastně ty přechody jsou spojený i s přechodem na střední školu, takže v tom období jako 15-16 přechod základní škola, střední škola, těch změn se odehrává nejvíc. V těch 17 letech už tady to období je vlastně za těma klukama, už na nějaký ten, řekněme, náročnější režim se adaptovali a už se to blíží opravdu hodně tomu dospělému fotbalu. Takže to je asi to specifikum, ten přechod od toho, řekněme, fotbalového dítěte a dorostence do pomalého přerodu do dospěláka. No a jaký největší pokrok jste u týmu momentálně za poslední sezónu zaznamenal? Tak když budu u té reprezentace, tak tam ty pokroky se těžko měří. Samozřejmě nejvíc měřitelný je to na základě výsledků, ale vlastně tady v těch kategoriích převážná většina těch zápasů je přípravných. Soutěžní zápasy jsou tam v rámci kvalifikace na mistrovství Evropy. My jsme vlastně absolvovali první fázi minulý rok na podzim, kterou jsme zvládli. Hráli jsme v Severní Makedonii, kde jsme vlastně měli ještě Maďarsko a Gibraltar. A tady v tom miniturnaji, který jsme vyhráli, tak díky tomu jsme se dostali do druhé fáze, která nás čeká teď za měsíc, nebo necelý měsíc na konci března, kde bychom měli hrát proti Dánsku, Kazachstánu a Rakousku.
a vlastně tady z té druhé fáze pouze vítěz se kvalifikuje na závěrečný turnaj mistrovství Evropy, který se bude hrát v květnu v Estonsku. Takže to jsou vlastně ty soutěžní zápasy, ale jak jsme se bavili u těch mládežníků, je to hlavně o tom rozvoji, takže tady vlastně každý ten sraz vnímáme, v čem ty kluci se posouvají. Samozřejmě velký progres je tam v té kondiční stránce, kde když jsme ty kluky přebírali, tak to byly, když to řeknu, ještě takový miminka a najednou po roce už jsou to osvalený chlapy, člověk už je na srazu zdravý a kouká se jim takhle do očí nahoru, protože rostou, nevím, čím je zalejvají ty rodiče, ale jsou to chlapáci. Takže ten fyzický růst, ten fyzický progres je asi nejviditelnější, ale samozřejmě i ten herní, ty kluci postupně jakoby dozrávají, hrajou náročnější zápasy. Spousta těch kluků, přestože že je jim 17 let, tak už nakukujou do dospělého fotbalu, takže i tady to je jakoby znát na té jejich výkonnosti. A myslíte si, že jsou vaše kluci připravení na to se kvalifikovat na finále? Já věřím, že jo. V průběhu toho roku a půl tak jsme sehráli jakoby několik zápasů proti velmi těžkým týmům, ať to bylo Švédsko, Španělsko, Itálie. Teďka vlastně minulý týden jsme měli poslední sraz, kde jsme porazili Belgii, což jsou týmy, řekněme, té úzké evropské špičky a myslím si, že jsme obstáli velmi dobře, ale samozřejmě něco jiného je přípravný zápas a něco jiného je soutěžní. Takže ty soupeři, kteří nás čekají v té kvalifikaci, tak řekl bych, že je to podobná váhová kategorie, jako jsme my, že to není žádný gigant typu Francie nebo Portugalska, kde tady ty týmy zase jsou trošičku dál. Tady si myslím, že je to takový podobný level, jako jsme my. Takže máme, věřím, docela dobrou možnost uspět, ale těch, řekněme, vlivů, který na to můžou na ten výsledek můžou mít vliv, jo, nebo kritérií, tak je hodně. Samozřejmě zdravotní stav klíčových hráčů, nějaká aktuální sportovní forma, jo, to všechno. Věřím, že když se to potká, takže budeme úspěšní. No a když se ještě přesuneme takový jakoby tématu psychiky a disciplíny, musíte třeba nějak řešit nějaké konflikty v kabině? Nebo už ty hráči jsou na takový úrovni, že už tyhle ty věci neřeší? Řeší se to. Určitě se to řeší, protože vlastně v jakýkoliv skupině, která je větší, někdy menší, tak ne vždycky je to tak, že všichni jsou naladění na stejnou notu. Jo. Na druhou stranu snažím se vybírat hráče, kteří splňují nejenom ty výkonnostní kritéria, ale řekněme i takový jako mentální a charakterový. Takže to je takový první předpoklad. Ale samozřejmě někdy jsou situace, kdy prostě v té kabině to drhne a pak je to zase o tom přísunu informací, aby se ta informace ke mně dostala a pak je to o tom nějakým způsobem to rozklíčovat, o co se jedná, komunikovat s těma hráčema individuálně nebo ve skupině a udělat kroky, které vedou k nápravě, ale někdy nastane i situace, kde prostě třeba to drhne tak, že se to musí řešit i radikálně. Takže opravdu je to jakoby situace od situace. A jaká je podle vás dnešní generace hráčů jiná než dříve? Jestli máte v čem? Zase je to spojený s tou dobou. Myslím si, že ta současná generace má mnohem větší přístup k informacím a s tím je spojený i ten jejich rozvoj. Ať co se týče nějakého fyzična, co se týče životosprávy, co se týče péče o sebe sama. Tady v tom si myslím, že jsou jednoznačně dál.
myslím si, že i co do rozvoje dovedností a řekněme nějaký systematičnosti rozvoje, tak jsou na tom dál než třeba ta generace moje, když já jsem byl ve věku kluku, který teďka trénuju. Jo. Je to spojený i vlastně s monitoringem toho tréninku, protože dneska na té nejvyšší úrovni už u těch mládežnických týmů, tak vlastně i v tréninku nosí takzvané GPS vesty, které monitorují jejich zátěž, to, jakým způsobem nebo jak intenzivně běhají, kolik toho naběhají, v jakých rychlostech, v jakých prostorech, nosí náramky, které jim monitorují vlastně vnitřní prostředí těla, jo, takže nějakou srdeční variabilitu, vyplňují různý dotazníky, takže ty trenéři mají o hráčích informace mnohem dřív, než ty kluci přijdou na hřiště. Jo, a vědí, v jakém stavu se nacházejí, jestli ten hráč je schopný v tom tréninku podat optimální výkon, nebo naopak, jestli je v nějakém stavu únavy a hrozilo by zranění. Takže na té nejvyšší úrovni z tohohle pohledu jako ty hráči jsou mnohem dál, jsou pod mnohem větším drobnohledem a vlastně i ten tréninkový proces je mnohem víc hlídaný ve smyslu toho, že se dělá všechno pro to, aby ten hráč byl zdravý, aby tam součástí toho tréninku byl velký podíl i prevence, regenerace a vlastně eliminace nějakého zranění. Takže je to spojený s tou dobou a myslím, že i ty kluci sami jako o sebe pečujou mnohem víc, než to bylo dřív zvykem. Jaké máte cíle pro aktuální sezónu? Tak asi klasicky se dostat do finále, ale... Tím hlavním cílem teďka je postoupit z té druhé fáze kvalifikace na závěrečný turnaj té mojí věkové kategorie, to znamená těch 17, aby jsme vyhráli ten mini turnaj v Dánsku a dostali se na závěrečný turnaj do Estonska. Protože tím je vlastně spojený i to, že pokud by se nám to povedlo, tak bychom se zároveň kvalifikovali i na mistrovství světa té naší věkové kategorie, které se hraje v Kataru vlastně v listopadu. Takže pokud to v březnu zvládneme, tak bychom zabili 2 mouchy jednou ranou a samozřejmě pro ty kluky samotné, tak i pro nás, pro trenéry a vůbec jakoby pro český kluby, ve kterých ty kluci hrajou a potažmo do budoucna pro český národní tým, tak to můžou být jakoby skvělé zkušenosti a pro růst těch hráčů ty zkušenosti jsou jako, to neobelžete, jo, to se musí prožít. Měl byste ambici trénovat normální repre České republiky? Do budoucna asi proč ne, ale aktuálně určitě ne, protože s tím je spojený se obrovské množství zkušeností a přestože trénuju nějakých 25 let, tak čím díl to člověk dělá, tím víc zjišťuje, co toho ještě nezná a neumí. Takže krok po kroku do budoucna asi si to dovedu představit, nebo dělám kroky takový, abych ve chvíli, kdy nějaká takováhle příležitost přijde, a teď nemyslím přímo jakoby český národní tým, to je opravdu ta nejvyšší meta, ale ať je to třeba profesionální klubový fotbal, nebo vyšší kategorie u dorosteneckých národních týmů, tak vlastně takový to sebevzdělání a řekněme feedback sebe sama je důležitý pro to, aby se člověk posouval a pokud nějaká takováhle nabídka nebo příležitost přijde, tak aby na to byl připravený. A jak poznáte hráče, který je připravený posunout se dál? Buď do vyšší ligy nebo do vyšší ligového týmu? Zase těch kritérií, na základě kterých tady to rozhodnutí člověk dělá, je hodně. Jo? Ten hráč by měl
být výrazný oproti svým vrstevníkům, co se týče dovedností, co se týče fyzického nebo toho fyzičná, té fyzické připravenosti, ale měl by to být schopen zvládnout i mentálně. A velmi často má určitý složky, díky kterým ten posun, nebo tomu posunu by to nahrávalo, ale ta jiná složka je třeba na takový úrovni, že vlastně by to tomu hráči mohlo i ublížit, ten posun. Takže je to hodně citlivý téma a vlastně vždycky, když jsme to řešili, hlavně na té klubové úrovni, tak nikdy to nebylo rozhodnutí jednoho trenéra. Ten trenér, který má toho hráče v tom každodenním kontaktu, tak ten dával nějaké doporučení, myslím si, že by to mohl být on, ale vlastně na základě nějaký trenérské rady a toho, jak ho vnímají i trenéři kategorií nad, ale i třeba ti, kteří ho vedli v minulosti, tak muselo dojít k nějaký shodě a muselo to dávat smysl, aby se k tomu kroku přistoupilo. Protože může se tam nasekat víc škody než užitku, když ten posun nebude jakby v ten správný moment, nebude promyšlený a nebude to dobře načasovaný. Jaký byl podle vás nejtěžší moment vaší fotbalové kariéry, jak trenéra, tak i hráče? Nejtěžší moment fotbalové kariéry? Většinou to bývá nějaké zranění, nebo to byla nějaká krize? Já musím říct, že zranění se mi vesměs vyhýbala, samozřejmě nějaký tam byly, ale nebylo to jako nic zásadního. Takovej zlomový moment byl vlastně ve chvíli, kdy jsem končil tu hráčskou kariéru a rozhodoval jsem se, jestli ještě pokračovat na nějaký třeba nižší úrovni, anebo se vrhnout plnohodnotně do toho trénování. Tak ono, když člověk hraje vlastně od 6 let a najednou je mu 31 a má přijít ten konec, který byl relativně, když to řeknu, se týče věku brzký, protože dneska je běžný, že hráči na té nejvyšší úrovni hrajou do 35, do 40 let. Když se podíváme na Ronalda, tak sice je to anomálie, ale i právě díky těm technologiím a té vědě, tak ten sportovní věk se posouvá. Takže já v těch 31 jsem zvažoval, jestli ještě jít prostě pokračovat v tom hraní, nebo začít víceméně hodně brzo s tím trénováním. Takže to byl možná takový jako zlomový moment, kdy jsem se jako rozhodoval, ale zase není to černobílý a těch okolností, na základě kterých jsem se rozhodoval, bylo víc a myslím, že to rozhodnutí bylo asi správné. V kolika letech jste se překlopil do té trenérské kariéry? V 31 jsem vlastně ukončil tu hráčskou, ještě chviličku jsem vlastně hrál tady v Českém Brodě, krajský přebor za Ačko, ale to gro a ten akcent můj už byl na to trénování. Přišla vám někdy nabídka do prvoligových týmů? Tak já jsem... Sparta Slavie ne, tak dobrý jsem nebyl, ale vlastně k první lize jsem si čuchnul, mám nějaký prvoligový starty, přestože jakoby tu většinu své kariéry jsem odehrál jakoby v druhé lize, ale vesměs to byly týmy, které hrály na špičce a z tohohle pohledu jsem jako skromný a beru to tak, že kluk z Českého Brodu se dostal do profesionálního fotbalu a já jsem s tou svojí kariérou spokojený. No a kdyby vám přišla nějaká možnost, do jakého týmu byste chtěl nejvíc? Mně by to dávalo, muselo by mi to dávat smysl. Asi to není o nějaký, řekněme, náklonnosti k nějakému klubu, ale spíš je to o lidech, kteří tam pracují, o způsobu práce, o nějaký klubový filozofii, takže tady to by byly asi hlavní kritéria toho, na základě čeho bych se rozhodoval
kam jít. Jako A ne jestli to je červená, zelená nebo modrá. Takže fakt nemáte nějaký vysněný tým. I kdyby jakoby jste jakoby nehleděl tady na ty vaše kritéria, jenom prostě jako, že byste hrál za ten tým. Teď se ptáte jako na tu hráčskou kariéru. Aha, na tu prostě za hráčskou. co byste tak jako chtěl hrát, protože přece jenom třeba kluci malí, když hrajou, Jasně, říkají si, že já bych chtěl hrát za Real Madrid. No třeba, tak jestli máte něco takového, nebo jste měli, když jste byl mladší. Tak já jsem od malinka fandil Bohemce, takže když jsem vlastně do Bohemky přestoupil v těch 17 letech, tak to byl takový jako první splněný sen. Když jsem poprvé vyběhnul v Dělíčku na trénink, tak to byl druhý. A když jsem měl za Bohemku první ligový start, tak vlastně se mi ty sny splnily. Úplně jsem to neměl tak, že bych chtěl hrát za Real Madrid nebo za AC Milan, přestože samozřejmě se mi tam líbili ty hráči, líbily se mi ty týmy, jak hráli, ale tady v tom jsem byl jako nohama na zemi a nebyl jsem úplně snílek, který, když si dával svý cíle, tak že by mířil do Premier League, to zas ne. A co byste poradil mladším hráčům, kteří chtějí uspět? Ať si za tím svým cílem jdou. Nechci říct snem, protože ten cíl a sen je to trošičku něco jiného. Mně osobně se vždycky vyplatily postupné cíle, takže jít krok za krokem a nemyslet na to, že chci z Českého Brodu rovnou do Sparty nebo do Realu. Ale vždycky ta cesta je to o tom, aby si to každý prošel sám. Jo? A ty zkušenosti je fajn, že můžu někomu něco poradit, ale vlastně ty zkušenosti jsou nepřenosný a každý si tím musí projít, každý si musí kolikrát nabít čumák, aby pochopil, že k určitým věcem se musí postavit třeba malinko jinak, aby byl úspěšný. A kdybyste nebyl fotbalista, ani trenér, vůbec mimo fotbal, čemu byste se věnoval? Tak mě to od malinka táhlo ke sportu, takže asi v nějakým třeba jiným sportovním odvětví, nebo určitě by to bylo asi spojený se sportem, ale mám blízko i k řemeslu, protože můj táta vlastně měl truhlářskou dílnu, vyráběl nábytek, tady kousek vlastně ve Štolmíři, takže já jsem mu chodil často pomáhat, takže asi bych si dovedl představit, že kdyby to nebyl sport, tak možná bych dělal řemeslo po tátovi. A děláte třeba i jako mimo nějaký sport? Když mám čas, tak teď docela pravidelně jezdím s partou vrstevníků si zahrát hokej na takový malý zimáček. Přes zimu občas na hory, i s dětma, na tenis, takže já jsem z té generace, řekněme, multisportovní, takže my jsme chodili hrát tenis, basket, baseball, všechno jako v partě kluků, takže obecně jako mám ke sportu blízko k hodně odvětvím, nejenom k fotbalu. A jakou radu byste dal svému mladšímu já, kdybyste měl tu možnost? Nejhlubší otázka. Nejhlubší otázka. Nakonec, no. Asi nic neměnit. Takže všechny vaše rozhodnutí byly správné. To určitě ne, ale vlastně postupem času se k tomu tak stavím. Vlastně já jsem hodně takový jako analytický typ člověka, který když má před sebou nějaké rozhodnutí, tak to obrací doleva, doprava, nahoru, dolů. A vlastně jsem si to postavil tak, že jakýkoliv rozhodnutí udělám, tak bude správný, ale vlastně i těma chybama se člověk učí. A ve chvíli, kdybych si neprošel tím, čím jsem si prošel, tak bych nebyl tam, kde jsem. Takže vlastně bych neměnil vůbec nic. Zajímavý.
No tak jo, tak my vám teda děkujeme, že jste přišel, takhle se nám tady trošku vyspovídal a pro vás tak děkujeme, že jste tento díl sledovali, dejte odběr, like a klidně zajímavý komentář, co na tenhle díl říkáte, jak se stavíte případně k fotbalu nebo k trenérství a budeme se na vás těšit příště, tak se mějte. Čau. Nashledanou, děkuju.